třeba nejsou faule, pak se nedivíš, ty vole. To hlava se vidí, ty vole. Cože? Je škoda, že jsem dal toho hlava se. Nevím, ale ty bych, vole, nesundával kmenový bezděkovský, ty vole. Vára, vára! Dobře, dobře, pojď! Bej tam! Pojď to! Pojď zpátky někdo! Domčo, jsi nejlepší. Ty jsi tu sám, jo? Právě Máťa říkal, že to, že děláte perníky. To škoda, jsem mu mohl vzít. Já ani vlastně nevím, kde, jestli je doma. Mně se ten Rubín líbí. Já vím, že jako mi řekneš, vole, že to v hlavě nemá v pořádku. Rubín. Jeho škoda. On hrál za nás ten první zápas. Hrál dobře, se už se líbilo. Ži? Tam jich je. Pojď proti, proti! Pojď sám! To už je moc. Mama, ty sám. Hej, pojď, každý na svým! Karauš! Utoč to! A ještě mu ukázal. Ještě jeho výhoda je ta rychlost, jo. Jeho rychlost, která výhoda je ta rychlost. Prostě když ho třeba to abuzi a vyně. Tak se ho vyněli, tak ho nemá kdo vyně, takže ho nahoru kolik nebude, že jo. Což mu dá tím tam do ní, vole. Tím by tam musel udělat ty vole 10 sprintů a na 4 góly. Tak pojď, uděláme rozhovor. Co mi řekneš ty situaci na lajně tam? Mám u tý brankový. To bylo pro fanoušky SK Rom. Děkuju. Jonathan.
pozitivní. Ty vole, ho nice. Škoda, se otočíš od něj. Píčo. Ty dáváte si špeky sami. To vyhodilo. Hodil jsem to. Hodil jsem to. Pojď Peky, stůj. Dobře. Už on to netáhne, ty vole, furt do toho vápra, už to zasekává na levačku, já to nepochopím. Můžu mu to říkat milionkrát, ty vole, pokaždý to udělá. On mi měl valit, ty vole, do vápna a pak to tam nacentrovat. Máťo, ten bráku a pojďte. No, dej tam. Super! Pojď, ale nevadí, pojďme hrát! To je přesně ono. To je přesně ono toho lidi. Tak na tohle se těším. Tak počkej. Co nám k tomu řeknete dneska, pánové?
A další hvězda, dobře. Zamávej fanouškům, Matěj. Co udělat to nejhorší, co jsem mohl, ty vole. Ty vole, proč to otočí do hráče, ty vole. Tady zůstaň po zápase. Tak pojď. Točí, Maťo. Máš něho tam? Marty. Hele. Tak jako, to nemůžeš dát jako normální souboj, ne? Tady to ty vole. Když jde vyloženě jenom přece se rozebíjí a jde takhle. Něco jiného, když jako se v souboji volá. Lukáši! Nebo, pojď! Nebo, kdo? Desítka? Pohréba, jo? Ne, je no, tak ho nájs. Ho nájs zavěral žuto. Přijdám! Ty to měně řval ťaň, ale ty vole. Dobře, Kyťo. Proč se dává Kyťo? Co? V 9. minutě dostali žluté karty domácí hráči s číslem 10 Lukáš Hrdovka a 6 Jan Adult.
Ty vole, to tam nahází všechno. Ty bravo! Ty další střelec. Ve třídy. Inzo B. rozhovor asi. Ne, to ne, neukazuj radši. Maťo, zase Vojtěch. Už ale po několik kápů. Už je po několik kápů. Mohlo být z nulou, viď? Narození na město. V 62. minutě se hosté dočkali, takže se hráč s číslem 17 Michal Vondráček. Trojkice B, Dobkovice 8-1. To je škoda. Víš, takhle by to měl být kýtěl. Jaký to vlastně, že takhle by měl být kýtěl nahoře. Škodáky, aby tam byli spolu, aby tam bylo 2-1. A on je tady na půjče. Tak, teď to přijde. Hele, nazdár! No, ještě můj pátný. Dobrá, buračka. To je jenom dala 6 kárce.
tady chceš tady na závěr, když mám nechat celou klobásu, chceš nebo co? Jde mu dáme, bože! Já jsem to pochopil u tý červený první kůle, ale už to nemusíš pokračovat, už vedou. Už vedou dost, už nemusíš. To asi nebyl ani brankář, ne, ty vole. Trefil Jurba, přesně to. Pojďte, pojďte hrát. Zblázni, to je jako špi. Nazdár. Super, Kašpi! Ty vole, tam. Ty vole, jako já nevím, tohle jsou plné fauly, vole. Vyhoďu! Vyhoďu!
Slušná banda čuráků tohle, ty vole. Kde to vůbec je, ty vole? Ty do Kovice. No. Máš loun, když jedeš. Když jedeš do loun, tak to hřiště tě po levé straně. Ty vole, nevím. Ty vole, če? To je ty Poláci, ty vole. To mělo vedle. To mělo vedle. Hezky. Já tak nenad záru vidím toho najze s tím Čáňou. Oni už jsou pomalí, ne? Oni jako zkušenost má dobrý, ale stačí, vole, aby jim tam... Už jsou roztažený od sebe, no. Že se vůbec nezajišťují. Honzik tam je, otoč to! Ty dva, teď mi to mohl dát. Taky tu dvojku dělala. Ještě! Holáš!
Honza! No to je, to je snad ještě horší, vole, hrát proti devíti než to, ty vole. Hezké míš, tohle bylo moc hezké míš. Silou, vole. Silou jenom píchni. Tak na ně zvy. A to kašlete. To nenabíráte, ty hráče. Doleva, Máťo, Čáňo. Naber to, naber! Pojď, každý hráče, pojď, pojď to píš tam, pojď!